Zdeňku, jak by se zhodnotil utkání s Třebíčí? Tak zhodnotil. Já jsem na ně přijel a snažil jsem se pomoct, ale bohužel de facto dostali jsme první nějakový, dá se říct, smolný gol, my jsme se tam nepokryli, střela z rohu, ale tohle to se stane a my prostě, když nestřílíme, nemůžeme dávat góly. Vy jste přijel do Přerova, byl to váš první zápas za Zubry, byl jste hodně namotivovaný? Já jsem se na to těšil, tak teď v Hradci jsem nedostával příležitost, odehrál jsem tam akorát za dva zápasy pár střídání v útoku, paradoxně, ale teď jsem se na to těšil a snad se s klukama teď trošku zžiju a měl bych tady být do střely, tak snad ty dva zápasy už budou vypadat líp a budeme odcházet vítězně. Jak se vlastně konkrétně detailně zrodil ten váš příchod do Přerova? Tak tam nevím, jestli ve čtvrtek nebo v pátek mi trenéři v Hradci oznámili, že tady de facto kluci, kteří jsou zranění, jako je Chmelda, že Lukáš Chmelíř nebo to, tak se to prostě upeklo pomalu ze dne na den a já čekal akorát v pátek, až hraje Hradec, jestli se někdo zranil nebo ne a přišel povel, že mám jet, tak jsem ráno vyrazil a snažil jsem se bojovat, ale bohužel to nevyšlo. Vy dojíždíte z Hradce Králové? Ne, pan Hanák mi tady zařídil hotel, takže teď tady budu do středy a pak se uvidí, co bude. Při tom prvním přerovském gólu, který dal Roman Pšurný, vy jste byl na ledě, jak byste tu situaci zpětně popsal? Tak tam byl odražený puk a my jsme se akorát s klukama říkali, jak ta přesilovka bude, dostal jsem důvěru od trenéru, my jsme se akorát s klukama de facto stačili říct, jak bychom to chtěli sehrát a Pšurna tam, já jsem tam akorát asi posunul a on krásně vybrusil, už jsem se mu nabízel, krásně vystřelil krásný gól, ale takovýhle góly bychom měli dát z těch přesilovek aspoň 3 nebo 4 a mohlo být rozhodnuto v náš prospěch. Hned v pondělí vás čeká celek Ústí nad Labem, co to soupeře očekáváte? Tak v první lize to Ústí, jak ji znám, nevím, jak tam je teď na tom ten kádr, ale očekávat, my nemůžeme očekávat nic, my musíme nutit náš hokej a jít si prostě pro 3 body.